Mami, konečně, Brigita udělala chybu. Všichni děláme chyby, já jsem zapomněla koupit cukr. No jo, ale Brigita je ženská mistryně Magdeburku, ale především je to ženská. Hned jí napíšu svůj tah. Mami, pojď se, podívej se, vybejvala ta hlava, věží na cestu. Počkej! Je! Mami, stalo se ti něco? Oj, to jsem selek. Zase tě píchlo u srdce, vy? Ale ne, vždyť říkám, že jsem selekla. No, protože tě píchlo u srdce. Protože jsem to upustila. Kdybys mi neukazoval ten svůj tah. Ale, mami, nelži. Nelži, mami, to není náhodou, že už si v poslední době tolik nestěžuješ na srdce. Já ti přece nikdy nelžu, Hinku. A na srdce si nestěžuju, protože mě už nebolí. Nestěžuješ si, protože tušíš, že je to vážné. Ale... Mami, co pak myslíš, že nevím, jak se zadýcháváš do schodů? Protože už zase nejezdí víc, tak ty se snad nezadýcháváš. Já se taky zadýchávám, ale to je z úplně jiného důvodu. To je proto, že ty mě dobře vaříš. De facto, nemá se srdcem co dělat. Tak já ti uvařím nový čaj. Je toho na tebe moc, mami. Vaříš mi, pereš mi. Aspoň kdyby jsi se nestarala o ty Rosypalovic kluky. Co s tím mají co společného Rosypalovic kluci? Mají. Hlídáš je každý odpoledne. Sama si říkala, že si pořád navzájem stahujou kalhoty a že tě nakonec ještě utrápí k smrti. No, radši bych hlídala jiné děti, to mi věř. Mami, ty snad opravdu nejsi v pořádku. Ty bys si chtěla ještě nějaký děti přibrat, jo? Ale ne. Já jenom říkám, že bych vyměnila Rosypalovic děti za jiné děti. No tak to se ti ani nedivím. Takový raubíře, jako jsou Rosypalovic kluci, to asi člověk ne tak nevidí. Ale já bych je nechtěla vyměnit za jakékoliv děti. Ale o jakých dětech to pořád mluvíš, mami? O tvých dětech, Hinku. Ale já přece vůbec žádný děti nemám, mami. No, právě. Mami, kolikrát ti to mám opakovat? Mně přece vůbec nic nechybí. Mám tebe a to je všecko, co si můžu přát. Děti by mě stejně jenom rozptilovali. Kdyby si měl vlastní děti, tak by si pochopil, o čem mluvím. Já jsem to pochopil, i když je nemám. Nepak, mami, to bych se musel napřed oženit. A ty víš moc dobře, co si o ženách myslím. Žena se vdá, má děti a pak se buď chce rozvádět, nebo nechce. A člověk neví, co je z toho horší. My s tatínkem jsme manželství prožili moc pěkně, to mi věř. Tatínek by ti to řekl taky, kdyby byl ještě tady. No jo, jenže ty jsi ale výjimka, mami. Nepak, vem si třeba Strnada od nás účtárny. Co se oženil, nejí, nepije, nekouří, zhubnul a dokonce přestal chodit do šachového kroužku. Kdybych já s tatínkem před 35 lety uvažovala tak, jako uvažuješ ty, Hinku, tak by si tady nebyl. Jenže já tady naštěstí jsem, mami, a postarám se o tebe, ať chceš nebo nechceš. Ti Rosypalovi si na hlídání svých dětí musí najít někoho jiného. A ty půjdeš k doktorovi, mami. Tak dobře, k doktorovi půjdu, ale Rosypalovic kluky mi nech. To si souhlasila nějak moc snadno, mami. Víš co? Nejlepší bude, když tě k tomu doktorovi odvedu sám. A platí? Kluci to až jak uvidíme, jak je to s tím tvým srdcem doopravdy. Jsem na obědě. Maruško, to jsi ty, to je ale překvapení. To tedy bude překvapení, že se propadnu hanbou. Třeba... Miloši, představ si, že mi sem chce zítra Hynek osobně doprovodit, abys mě vyšetřil. Já proč bych tě měl vyšetřovat? Máš snad nějaké problémy? Mám. Posaď se. Já Hinkovi nepřiznala, že už sem chodím 2 roky. No ale proč? Měl by mít přece radost. Srdíčko máš už skoro v pořádku. Když už mu neříkám celou pravdu, tak radši nic. Miloši, já se nedokážu tvářit, že se neznám. A proč bychom se měli tvářit, že se neznáme? Protože jinak by Hinek přišel na to, že už mu 2 roky lžu. A chápeš to, v mém věku. Myslí si Bůh, jak má skvělou matku. To taky, že má. Kdybychom se my 2 nepoznali, tak by to bylo lepší. Maruško, před 20 lety jsi mě odmítla, že musíš plnit závazky vůči svému synovi. Prosím, já jsem trpěl, ale jinak jsem tvé stanovisko úplně chápal. Tenkrát jsi byla mladá vdova, Hinkovi bylo 15 let, ale dětskému je 35 a co se změnilo? Nic. Na zdraví. No a když jsme se šťastnou náhodou před 2 lety zase sešli, tak jsem tě nesměl doprovodit ani domů.
Já vím, ale víš ty, jak je to hloupé. Já přeci nemůžu nic vysvětlovat. Ve svém věku není mi 20. Maruško, když jsi dokázal... Když jsi dokázala doma vybojovat každodenní zdravotní procházky. Nedokázala, Hynek chtěl chodit se mnou. No jo, ale jak mu potom vysvětluješ? Hlídám rozsypalovic kulky. Hoška, jak ji rozsypala, já neznám žádný. Já taky ne, ale to je přece jedno, jaké kulky odpoledne hlídáme, jestli rozsypalovice nebo kulky tvojí Zuzanky. Jo, ale on mi teďko chce ty rozsypalovic kulky zakázat. Maruško, uklidni se. Počkej, já ti dám něco pro uklidnění. Miloši, slib mě, že mě zítra před Hynkem neprozradíš. Slibuješ mi to? Slibuju, ale pod jednou podmínkou. Jakou? Že si mě konečně vezmeš. Jo. Maruško, oh. Sestro, vodu. Maruško. Oh. Miloši, to myslíš vážně, vždyť jsme vlastně důchodci. Maruško, jen člověk v našem věku se může odpovědně rozhodnout pro tak důležitou životní změnu. Maruško, tak co? Vstávej. Vezmeš si mě konečně, nebo mě zase odmítneš jako tenkrát. Já ne. Maruško, dalších 20 let už čekat nemůžeme. Já vím, ale co Hynek? Hynek, pověs mu, že je ve věku, kdy musí matku vyměnit za jinou ženu. To je přesně to, co Hynek nemíně udělá. Kdyby si ho znám, Miloši, on přijde z práce, sní všecko, co je v domě a usne. A nebo jde do toho svého šachového kroužku. Určitě přeháníš, Maruško. Já vím, že má nějakou přítelkyni. Hynek, víš, co si ten myslí o ženách? Jedno vím jistě. Že své mamince neříká pravdu. Já jsem to dělal tenkrát taky tak. Moc ráda bych se mýlila. Kdybych věděla, že se o Hynka nějaká postará. Miloši, věř mi, neváhala bych ani okamžik. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Raz, pro dnešek bys mohl s tím cvičením přestat, tati, ne? Ještě si neuvařil krupicovou kaši. Zuzanko, já jsem se rozhodl, že zdvojnásobím dávky. Zuzanko, počkej, prosím tě. Sedni si. Jestli chceš zase začínat. Zuzanko, napadlo tě někdy, co bude za rok? Napadá mě, co bude za 5 minut. Vyndám prádlo z pračky a začnu máchat. A ty už bys měl mít hotovou tu krupicovou kaši. A za rok, myslím, to bude to samý, akorát, že budeme všichni o rok starší. Takže jak si nejvyšší čas, aby se tady cosi změnilo, že ano? Já to věděla. Zase chceš, abych se vdala? Ne, vůbec nic nechci. Nemá to smysl. Zuzanko, já jsem se rozhodl, že změním vlastní život. Tati, ty chceš jít konečně do ducha. Ale pak o tom nemůže být ani řeči. Takhle hlídám kluky každý den odpoledne, pak je bych měl na krku celý den. No, tak jsme si pěkně popovídali a já jdu vypnout pračku, aby mi z toho prádla něco zbylo. Zuzanko, když ti říkám, že chci změnit vlastní život, tak aspoň na chvilku pust špinavý prádlo z hlavy. Zuzanko, přece musíš pochopit, že člověka, kterému je 66 let, nebaví každý odpoledne hlídat 2-3 leté rozjívené kluky a vařit jim grubicovou kaši. Tati, neblázni, já vím, že je toho na tebe moc, ale kdo by si vzal svobodnou matku s dvojčatama? Příkladně jejich otec, sama si tuhle říkala, že... Ten? No? Tomu jde akorát o jedno. Když by to byl tvůj manžel, pak by to bylo docela v pořádku. Nikdy. Kluci, co to zase vyvádíte, Pavlíku? Pavlíku, prosím tě. Kde máš ty kalhotky, co jsem vám říkal? Koukejte mazat. Do pokoje, hrajte si a nezlobte mě, nebo... A mě, abyste si zase slíkali kalhotky. Budou podci, já to vím. Tenhle byt je pro nás příliš malý. A co mám dělat? To mám ty kluky utopit? Až bys je topila. Dáme do novin inzerát. Prosím tě. Víš, že jsem to zkoušela už 3x. Přihlásili se a bylo jich dost. Ale jakých? Každý jenom koukal, jak by mě slíknul. A když řeknu, že mám dvojčata, nikomu to nevadí. To je právě dobře, že jim to nevadí, ne? Ale Zuzanko, já jsem ti chtěl říct. To vůbec není dobře, protože kdyby měli zájem se o kluky starat, muselo by jim to zatraceně vadit. Jenomže jinde o něco úplně jiný. Zuzanko, prosím tě, nech mě domluvit. Dáme do novin inzerát, že vyměníme naši chalupu za byt v Praze. Cože? No, pod značkou Český ráj. Určitě se někdo nachytá. Ty získáš byt v Praze, vlastní domácnost a já ti nebudu překážet. Jo, tak takhle chceš změnit svůj život. Tati, ale to přece nejde. Ale na tu chalupu stejně nejezdíme. Já vím, ale kdo by se staral o tebe? Ale Zuzanko. Zuzanko, o mě věru nemusíš mít žádnou starost. Já, Zuzanko, totiž... Já se budu ženit. Co? Myslíš vážně v tvém věku? Právě v mém věku se člověk rozhoduje daleko odpovědněji než nějaký 20-letý jelíman.
Ostatně, co se fyzické přípravy týče, chtěla si vypnout tačku. A co bude s těma dvěma ubožáčkama, na to nemyslíš? Já přece potřebuju někoho... myslím, já se vlastně žením kvůli ním. Až nebudeš mít nikoho, kdo by tě každé odpoledne hlídal, jistě jim opatříš nějakého tatínka. Konec konců máš k tomu všechny předpoklady. Tak hezky synovi vysvětlete, pane doktore, že jsem úplně zdravá. Počkejte, jak to můžete s takovou jistotou tvrdit, paní Vondráčková? Od toho jsem tady přece já, abych to posoudil. Víte, co bude nejlépe, když počkáte vedle v čekárně? Prosím. Pane doktore, mluvte. Pane Vondráčku, můžeme si spolu promluvit jako muž s mužem? Ovšem. Prosím. Pak vám tedy nebudu nic zastírat. To srdce je nemocné. Co mu schází, pane doktore? Bylo dlouho samo, bylo osamocené. Marně toužilo po lásce. To jsem nevěděl, že jste básník. To, co mi říkáte, pane doktore, to snad není žádná nemoc. No, nepodceňujte to, pane Vondráčku. To je jedna z nejtěžších chorob. Ostatně, podívejte se. A dá se to léčit? No, samozřejmě, ale jen ve dvou. No, my jsme dva. Maminka a já. Počkejte, vy nejste ženatý? Ne, naštěstí. Mám rád svůj klid a hlavně samozřejmě kvůli mamince. Aha. Víte, já si myslím, ona ty problémy se srdcem má stejně jenom kvůli těm Rosypalovic klukům. Pane Vondráčku, dovedete si vy vůbec představit, jaké trampoty může mít matka se synem, který zůstal viset na krku? To má na srdeční problémy velmi neblahý vliv. Já, že se mamince zůstal viset na krku? To jste na omilu, pane doktore. Moje maminka by beze mě nebyla schopná udělat ani jediný krok. Kdybyste si udělal nějakou známost, jistě byste se přesvědčil o opaku. Jakou známost? No, jakou známost? Nechodíte přece do mateřské školky. Pane doktore, chtěl jste si se mnou promluvit jako muž s chlapem, tak mi tady neříkejte, že chodím do mateřské. Já vím, že nechodíte. Ale právě proto vás jistě ženy zajímají, jenže vy asi nevíte, jak na to, že? Nevím, jak na to, no. Když to chcete teda jenom mocí vědět, jo. Pane doktore, no, samozřejmě, že mám známost. Vy? No, jistě. No. Dokonce jich mám několik. Učekajte, jak tomu mám rozumět? Několik. Několik je několik, ne? No, to je teda kolik. To bych to musel napřed spočítat. No, tak. A proč se teda neoženíte? No, kdybych chtěl, mohl by se ženit třeba zítra, ale... Ale? Kvůli mamince, rozumíte? Tak. Maminka by to snad nepřežila. No jo, ne. Kdyby zjistila, že by se o mě mohl taky starat někdo jiný. No právě. Proto před ní všecko tajím. Já se vymlouvám, že chodím do šachového kroužku. Jo, tak. A jak často chodíte do toho šachového kroužku? No tak 4x, 5x do týdne. Vždycky večer. Aha. Odpoledne se na to pěkně vyspím a večer. Jo. No a na dovolenou jezdím do Magdeburku. Aha. Mám tam družbu s místním šachovým kroužkem. To abych měl změnu. No samozřejmě, a na dovolené samozřejmě pak odpočíváte, ne? Pa, pane doktore, to by mě Brigita hnala. Čili, jaká Brigita? Když jsme se seznámili, bylo jí teprve 16. 16. Ale ta je teda vzácně nadaná. Nadaná? No jo, no. Ta má zahájení, to byste koukal. No počkejte, jak to je s koncovkou? No tak, to už je slabší, to víte, mládí. Potřebuje získat zkušenost. No tak výborně, výborně, pane Vondráčku. Měl byste to své paní matince všecko hezky povědět. No to snad nemyslíte. Vážně, pane doktore, to by byla mamičina smrt. Ale kde pak? Samozřejmě to o těch koncovkách můžete vynechat. Ale jinak to byste koukal, jak by se vaší paní matince ulevilo. Víte, vaši paní matka by potřebovala víc volnosti, aby mohla svobodně jí dýchat. To máte pravdu, pane doktore. No? Zadýchává se do schodu. No tak vidíte, změna prostředí by rozhodně na srdce prospěla. Maruško, vítám tě. Tak pojď dál. Nazdar, kluci, papejte. Kluci, papejte hezky, buďte tady hodný, já se vrátím hned. Tak, Maruško, a teď se podrž. Snad si mu něco neřekl. Ne, naopak, Hynek řekl něco mně. Miloši, já o tom přemýšlela celou noc. Já ho prostě nemůžu nechat samotné. Maruško, a ty si opravdu myslíš, že Hynek chodí do šachového kroužku? No ovšem, skoro každý večer. Je to jeho jediná zábava. Jediná zábava, výborně. A jak dlouho se tak u toho šachu baví? No jak kdy, někdy to vydrží do 12.
co to má znamenat. Miloši, proč se tak usmíváš? Já ti to potom vysvětlím. Prosím. A že tvůj syn jezdí rok co rok do NDR na dovolenou, to víš? No, ano, do Magdeburku. Jeho šachový kroužek tam má... Tam má družbu s místním šachovým kroužkem, já vím, jo. A o nějaké Brigitě si náhodou neslyšela? Brigita hraje s Hinkem korespondenčně šach. Jo, tak. Píše si každý týden. Je to ženská mistrně Magdeburku. No mistrně tedy, to je určitě. Přestože ještě nejdou koncovky, víš, no ale v jejím věku... Víš, kolik je jí let? Ne. Tak to buď ráda. To je dobře, to nevíš? Miloši, nežádej si mě, jestli něco... Kluci, no ale... Podívejte se, co mě ten váš klub udělal. Bože, kluci, to jsou to vaše děti, ne? To jsou to naše děti, to je dneska ale... doba, tadyhle si rodiče sednou a baví se a co dělají jejich haranti, to jim je úplně... Nezlobte se, já vám zaplatím. Pojď, pojď. Čistírnu. Ale, slečno, to vám zaplatím a... Kluci, co jste to zase provedli? To dělá Pavel. Jo, Pavel, hele, já tě znám. Tak buďte prosím vás hodný. To vidíš, co ty kluci dělají. A doma si zase stavují kalhoty. Na tom nic není, to dělají všechny děti. Hned to dělal taky, když byl malý. No v tom případě mu to zůstalo. Marie, tvůj syn je děvkař. Hinek? Kluci, dejte pokoj. To je ale hloupá pomluva. A pak tedy Hinek pomluvil sám sebe. A pozor, to není jenom jediná jeho známost. Mají dokonce několik. Jak to několik? No několik je několik. To je jako kolik? No to by prý to musel napřed sám spočítat. To jsi si vymyslel, protože kdyby byl Hinek schopen něčeho takového, tak by to nezvládl časově. Ale zvládl. Právě proto si vymyslel ten šachový kroužek. Prosím tě, a jak dlouho už do toho kroužku chodí? 10 let. No tak to už je pomalu velmistr. Stejně se mi to nějak nezdá. Proč by si vymýšlel právě šachový kroužek? No, proč? Nechce se ženit. To tedy nechce, ale proč? No, protože ty mu uvaříš, ty mu vypereš, 5x týdně je v šachovém kroužku, no co mu ještě chybí? Proto říkal, že jste na co se oženil, už nemůže do šachového kroužku. Holka, jak se člověk jednou ožení, tak je s šachama konec. A to tvůj Hyneček moc dobře ví. Tak Maruško, co? Pořád ještě ho nechceš opustit. Postarej se o kluky, sám jdu domů. Prosím. Kluci, buďte hodný, uvidíme se zítra. Ahoj. Ahoj. Jestli je to tak, řeknu Hinkovi o nás ještě dnes večer. No výborně. Slečno, 2 šleháčky. Ne, 3. Kluci, dáme si do nosu. Fuj, to jsem se lek. Proč nosíš boty v ruce? No, abych tě nevzbudil. Jak to vlastně, že ještě nespíš? Jaké to bylo v kroužku? No pěkný, sehrál jsem moc pěkný 2 partie. A vyhrál jsi? Ne. Byly to remízy. Ale nám ani tak nejde jako o výhru, víš, jako aby jsme si jako spíš... pořádně zahráli. Kdo je to my? No to je různý, víš, to se dost často mění. Ale já nevím, co tě to najednou tak zajímá, mami. Snad bys taky nakonec ještě nechtěla začít hrát šachy. To by ještě scházel. Chci si s tebou promluvit, Hinku. To je náhodička, mami. Já s tebou taky. Ano? Víš? Já tomu doktorovi moc nevěřím. Podle mě je to nějaký pěkný trouba. Mně se zdá docela sympatický. No. Přeci jenom mě řekl něco zajímavého. Opravdu? On říkal, že bys potřebovala víc takové jako volnosti, aby se ti svobodněji dýchalo. A že by ti rozhodně prospěla změna prostředí. Ano, tak v tom má asi pravdu. No vidíš. A právě proto, mami, právě proto, podívej se. Tohle by bylo pro nás jako dělaný. Značka Český ráj. Snad by si se nechtěl stěhovat na venkov. No proč ne? Za ty léta jsem si něco ušetřil a pro tvoje zdraví bych udělal všecko. A co tvoje zaměstnání? Podívej, účetník, který nekrade, ten je zapotřebí všude.
No jen si to představ, mami. Představ si, byli bychom pěkně na venkově, žili bychom jenom sami pro sebe, ty už bys musela chodit do schodů, všude by to kokralo a kočky by mňoukaly a psi by štěkali, mami, všechno hnůj by voněl, kýčičky. Představ si, mami, a já bych přišel z práce a usnul bych rovnou na zábrž. No, mami, srdce ti pokřeje, mami, uvidíš. A co tvůj šachový kroužek? Myslel jsem na to celé odpoledne, mami. Pro tvoje zdraví bych ho obětoval. Hinku. Ano, mami. Pryč, pryč vy odporné šachové figurky. Pryč s váma, nenávidím vás. Tak, no, člověk může mít nakonec jiné záliby, ne? Jaký? Třeba bych začal pěstovat zeleninu. Nějací zelenáři by mě snad mezi sebe vzali. Tak, co tomu říkáš, mami? Já nevím. No ale ty jsi mě taky něco chtěla říct, mami. Vlastně ne. Tak co, Maruško? Miloši, nehněvej se, ale... Když mu to neřekla. On se chce totiž se mnou stěhovat na venkov. Na venkov? Prý si mu to sám poradí. No jo, ale lhář, a co jeho šachový kroužek? Chce si ho vzdát a to všecko dělá kvůli mně. Prosím. Chápe, že v téhle situaci jsem prostě nemohla. A to je nesmysl. Jestli pěstuje ty šachy 10 let, tak toho nedokáže nechat. Miloši, ty nevíš, jak je Hynek na mě závislý. Najde prý si jiného koníčka. On? Ano, bude prý pěstovat zeleninu. Na venkově jsou prý všude přece nějací zelinář. Ale Maruško, co pak nechápeš, že je mu jedno, jestli bude šachista nebo zelinář? Jak to myslíš? No, šachista nebo zelinář, to je přece jedno a to tež. To mě nenapadlo. Vidíš, a to dělá všechno kvůli sobě. Asi mu způsob hry místních šachistek zevšedněl a tebe si chce pojistit, abys mu prala a vařila až do smrti. No a když budeš na venkově, tak ti taky nic jiného nezbude. Tak co mám dělat, Miloši? Maruško. Ještě pořád si mě chceš vzít. Jistě, ale... Tak Maruško, v tom případě nemusíš dělat nic. Já to tvému vypečenému synáčkovi povím sám. Ne, to nesmíš. Dneska nemá kroužek, povím mu to sám. Maruško, ale... Ještě dnes večer, přísahám. Ale do 8 hodin. Proč právě do 8? Protože já úderem 8 hodiny zazvoním u vašeho bytu a tvému veleváženému panu synovi se představím. Vždyť tě přece zná. To já vím, že mě zná, ale to uvidíš, jak se bude divit. Je. A tady je prasklý kachlik. Že jsem si toho nevšiml hned. Když zajdete za panem Homolkou, bydlí hned za kostelem. No jo, ale... Ale s tím záchodem na dvorku asi nic dělat nejde, že ne? Pane Vondráčku, o tom jsme mluvili už v autě. A já jsem vám hned řekla, abyste si zašel za panem Homolkou, že tomu prostě nerozumím. Slečno Zuzanko, nezlobte se, ale já si myslím, 50 000 není snad tak málo, když já notabene vám benevolentně tadyhle uvolňuji tamhle někde byt v Praze. 50 000 dneska nejsou žádné peníze. No to teda nevím, já na to dělám 3 roky. Jestli naši chalupu nechcete, můžete to říct rovnou, pane Vondráčku. To jsem teda neřekl. Já jenom, kdybyste pár tisícovek slevila, tak proti tomu nebyl. Já vám nemůžu slevit vůbec nic. Chalupu prodává vlastně tatínek, prosím. Děkuju. Aha, tatínek. A není tady v zimě zima? Když se zatopí, tak ne. Já kvůli mamince, víte, ona má ráda teplo. A kde se ženu dříví? Když zajdete... Jo, za panem Homolku. Slečno Zuzanko, já do toho nechci nějak šťourat, ale... Stejně mi to takový nějaký podezřelý. Proč vy vlastně takovou hezkou chalupku prodáváte? Z osobních důvodů. Nezlobte se, ale není v tom něco jiného? Jako, že třeba... Že se někudy zatéká? Nebo že pan Homolka onemocněl?
Tatínek se bude ženit a tak potřebujeme v Praze ještě jeden byt. Ha? Tatínek se bude ženit? Ha. To je, když jste říkala, že je mu 660. To je jako kdybych já vám řekl, že moje maminka se chce vdávat. Vy neznáte mýho tatínka. Aha, no člověka samozřejmě taky napadne takový nesmysl, že by se mohl i oženit, ale to, si to určitě zase rozmyslí. Já to znám nejlíp. Vy nejste ženatý. Já? Víte, co já si o ženách myslím? Že jsou s nima jenom starosti. A když jsou k tomu ještě děti? Většina mužů takhle neuvažuje. Když se jim nějaká žena líbí, tak... Tak co? Nic. To je nejlepší. Tatínek je teda úplně jiný. Setkal se s nějakou svojí láskou, která prý ho odmítla před 20 lety, že se musí starat o syna. Já koukám tady spíš na tu podlahu. Kdyby to chtělo vyměnit, tak za panem Homolkou. Slečno Zuzanko, já bych si zítra zajel za panem Homolkou a pak vám zavolám. Takže jste se nerozhodl? Slečno Zuzanko, já jsem se vlastně už rozhodl, rozumíte? Ale nejdřív si musím promluvit s panem Homolkou, aby mi to tady dal všecko do pořádku. No ne, že by to byl nepořádek, to já nemyslím, ale já prostě chci pro maminku jen to nejlepší. Vy máte moc rád svoji maminku, vidíte? No to víte, to víte. Kdo by neměl rád svou maminku, že jo? No když už je to nakonec moje maminka, tak to se nedá nic dělat, že jo? No tak to každý máme. Mě maminka umřela ještě, když jsem byla malá. No vidíte. No a teď budete mít novou maminku a uvidíte, že bude právě tak báječná jako ta moje. No, hlavou vzhůru. Ukaž, jak je to tam. Mami, dneska jsem byl v ráji. To je nějaký nový šachový termín. Ale ne, v českým ráji, víš, značka Český ráj. Doufala jsem, že to pustí z hlavy. A co tvoje srdce, mami? Mami, kdyby si viděla tu chaloupku, já by si se chtěla stěhovat hned. Jenomže já jsem jí neviděla, tak se stěhovat nechci. Totiž vlastně chci. Chceš? Ale jinam. Musím ti něco říct, Hinko. Ty máš něco proti českému ráji, mami? To ne. Ale když už se chceš vzdát šachu, tak to už se můžeš klidně rovnou oženit. Jak to souvisí s českým rájem? Souvisí, Hinko. Protože v českém ráji tam by si propadl tomu zelinářství a potom už by si se neoženil nikdy. Mami, už před 10 lety jsem ti řekl, že se ženit nebudu nikdy v životě ani nikdy jindy. Tak prosím tebe, laskavě už to konečně vem na vědomí a jsem z toho úplně ztratil chuť k jídlu. No, tak jsem si chtěl dát nášup a takhle to dopadlo. Když já bych si tolik přála, abys nezůstal sám, až od tebe odejdu. A prosím tě, mami, kam bys chodila? Mami? Mami, prosím tě, neblázni, co pak je 60? Dneska nějaký věk? Ještě se mnou budeš moc a moc dlouho, mami? Ještě mi navaříš knedliku? Nenavařím, Hinku. Srdce je podivná věc. Mami? Je. Mami, maminko moje drahá. Je. Je, doktora, rychle doktora, sežeňte doktora. Pane doktore, doktora, je, pane doktore, jdete v pravý okamžik. Vaši maminku co si rozrušilo, že ano? Ano, prosím. Pane doktore, za všechno můžu já vyšetřit jí důkladně, prosím vás. Počkejte vedle, prosím. Všecko si zkazil. Kdybys přišel o minutu později, Hinek už věděl všecko. Jako lékař mám dokonce povinnost šetrně promluvit s nejbližšími příbuznými. Ne. Povím mu to sama hned, jak odejdeš. Mně už stejně nic jiného nezbývá. Nějak mu tu tvoji návštěvu vysvětlit musí. Jak je jí? Klid, mladý muži, klid. Pane doktore, já teda ne, že bych vám nedůvěřoval, víte, ale v Hradci je ta srdeční klinika, tak třeba by ji vzali... Uklidněte se, mladý muži.
Já vaši maminku vyléčím sám, ale vy musíte spolupracovat. No, jestli mohu nějak pomoci. A co váš šachový kroužek? No, zrovna. Dneska jsem potkal jednu prýma kost, ale to teda nechápu. Já vím, že nechápete. Vy byste se měl co nejdříve oženit, to byste koukali, jak by se vaší mamince ulevilo. Pane doktore, zapomněl jste tady karafiát. Kažte. Ty jsou pro vás. Věnujte je té své kosti. Mami, kde se tady ten doktor vlastně vzal? Sama jsem ho pozvala, aby přišel. Jo. On tě léčí tajně. Víď, mami. Abych o tom nevěděl, že jo? Mami, když si to teda tolik přeješ, maminko moje, drahá, tak já se teda vožením. Hinku! No jo, ale s kým? No to je otázka. To si tedy musíš důkladně rozmyslet. V neděli svou snoubenku přivedeš na oběd. Jakou snoubenku? Jakou snoubenku myslíš? Myslím děvče, se kterým jsi zasnoubený. Ale já s žádným děvčetem zasnoubený nejsem. To já moc dobře vím. Právě proto ti dávám čas do neděle, aby si se pro některou rozhodl. Mami, to snad nemyslíš vážně. Do neděle? To jsou pouhé 3 dny. V sobotu máš přece šachový kroužek. Já myslím, že jdeš vyjednávat kvůli té chalupě a ne na rande. Taky, že jdu kvůli chalupě. Jenomže ten zájemce má některé zajímavé stránky. No to ty máš taky. Byl by to například skvělý otec. Daj pokoj, jak jsi to poznala? Jsme spolu na chalupě. Sami. A on se nechce ženit. Patrně už je ženatý. Není. Moc dobře ví, že s rodinou jsou jenom starosti. To tomu dost dobře nerozumím. No, když se takovej člověk jednou rozhodne, ví, do čeho jde. No i proto do toho asi nejde. Třeba se polepší. Sluší mi to? Výborně. Myslím, že jsi kost. Ahoj, kluci. A ne, abyste tady zlobili. Ale to je škoda, že odcházíš. Já jsem tě chtěl seznámit. Hlavně nezapomeň uvařit. Kaši, já vím. Maruško, to si hodná, že jsi přišla. Tak pojď dál, byt je to sice malý, ale teplý a útulný. Prosím, tady je kuchyňka. A tady je dětský pokoj a ložnice. Prosím. A kde je Zuzanka? No, jak to tak vypadá, není doma. Doufala jsem, že se konečně seznámím s tvojí dcerou, Miloši, jinak bych sem byla nešla. A zatím jsme tady docela sami. No a co, Rosi, polavíc kluci? Ahoj, kluci, ahoj. Miloši, proč jsi mě sem zval? Jestli máš nějaké vedlejší úmysl? Tedy jeden vedlejší úmysl bych měl. Pojď dál. Chci ti, Maruško, něco předvést. Podívej se, tohle já umím v 66 letech. No, ne, Maruško, vážně, uklidni se. Zuzanka má nějaké obchodní jednání. Obchodní jednání, to je dost průhledná výmluva. Ale jestli jsi Miloši poslal do Biogradu... Ne, není to žádná výmluva. My totiž chceme vyměnit naši chalupu za byt v Praze. No a ten byt, co v Praze získáme, bude Zuzančin a tenhle... No, jak se ti tu líbí, Maruško? Vždycky jsem si přála mít kytičkovaný záclon. No výborně. A večer zajdeme pěkně někam do vinárny a pořádně to oslavíme. A tvého syna Hinka vezmeme sebou. Hinka, no ovšem, to tedy nepůjde. Počkej, ty jsi mi tvrdila, že jsi mu to po mém obchodu všecko řekla. Ano, ne, totiž byla bych mu to řekla, ale nebylo to zapotřebí. Maruško, opravdu bude nejlíp, když se... Raději hned rozejdeme. Já jsem zdravý, cvičím, nač se mám ještě kolik let trápit. A
ty mu to stejně nikdy nedokážeš říct. Dokážu. V neděli si Hynek přivede svoji snoubenku na oběd. Upeču husu. Počkej, jakou husu, jakou snoubenku? Ty už se ptáš tak hloupě jako on. Děvče, se kterým je zasnoubený. Já vím, že s žádným děvčetem zasnoubený není, ale právě proto jsem mu dala čas do neděle. V sobotu má totiž šachový kroužek. Maruško, ten si žádnou snoubenku nepřivede. Teď se mi svěřil, že má zase nějakou novou kost. Slíbil mi to a na Hynkovo slovo jsem se mohla vždycky spolehnout. Třeba si přivede právě tu kost. Společně s ním husu a potom mu řeknu úplně všechno. A na střeše se musí vyměnit taška. Všiml jsem si toho, když jsme sjížděli ze silnice. No ale to by zvládnul i bez pana Homolky. Jestli zase chcete slevit, pane Vondrák. Ne. Konečně jsem se rozhodl, slečno Zuzanko. Já tu chaloupku od vás prozatím nekoupím. Jistě jsme si neudělali společný výlet do Českého ráje jenom proto, abyste mi řekl tohle. To ne, ale já měl bych pro vás jinou nabídku. Jakou? Tak mluvte, co mlčíte. Třeba vám ta moje nabídka nebude vyhovovat. Já myslím, že mi bude vyhovovat. Je to šílený nápad. A šílený nápady já zbožňuju. No, sama jste to chtěla. Slečno Zuzanko, potřebovala byste takovejch 5000? 5000? Jaký? No ne, odpovězte. Potřebovala byste je nebo ne? Ano, ale nechápu. Tak, a teď vám něco řeknu. Já je nepotřebuji. Já bych vám je rád dal. Dal? To je ale velmi podivná nabídka, pane Vondráčku. Co si to o mně myslíte? Ale ne, právě taky o vás myslím jenom to nejlepší. Teď jste se teprve projevil. Slyšel, Zuzanko, to je nedorozumění. Nedorozumění to samozřejmě je. Ovšem z vaší strany, pane Vondráčku, z vaší strany. Nažně vás, prosím, slyšel, Zuzanko, posaďte se, já vám to vysvětlím. Co je tady k vysvětlování? Těch 5000 jste chtěl za noc nebo za hodinu? Za oběd. Za oběd. Vy mě chcete pozvat na oběd a dát mi za to 5000? Tak. Slečno Zuzanko, jak už jste pochopila minule, já mám moc rád svoji maminku. No a maminka, ona by ráda v neděli poobědvala s mojí snoubenkou. A se mnou, samozřejmě. Takže to bude takový slavnostní oběd. No. No vlastně nebude. Protože já žádnou snoubenku nemám. Aha. No a tak jsem si myslel, že byste se na ten náš byt přišla podívat právě v neděli. Nakonec, proč byste nemohla? Stejně ten byt musíte napřed vidět. Počkejte, proč bych měla vidět váš byt, když vy nechcete koupit naší chalupu? A já jsem neřekl, že nechci koupit vaší chalupku. Já jsem jenom řekl, že ji nechci koupit prozatím. Vlastně ji koupit chci, ale vlastně nemůžu prozatím. Rozumíte? Ne. No a neděli je na takovou návštěvu ideální den, že jo? Prostě jste svobodná, tak v neděli si jistě můžete udělat čas. Svobodná sice jsem, ale toho času nemám tolik, jak myslíte, pane Vondráčku. Ani v neděli ne. Aha. Takže máte asi nějakého mládence. Mládence mám hned dva. Ale to sem nepatří. Vysvětlete mi jasně, kam směřujete. V tom případě mi promiňte, slečno Zuzanko. Byl to stejně šílený nápad. Ti vaši dva mládenci by měli určitě výhrady. Pokud se těch mých dvou mládenců týče, ti o tom ani nemusí vědět. Ne, kdepak. Maminka by stejně poznala, že jste falešná. Falešná? Protože mám dva mládence. Slyšno, Zuzanko, podívejte se. Já čtu, víte? A vím, jak to na světě chodí. Když takové hezké děvče, jako jste vy, má dva mládence, pak na tom samozřejmě není nic divného. Ale právě proto by moje maminka poznala, že nejste ta pravá. Prosím vás, kde abych k takové hezké snoubence přišel? Ale vy jste přece taky moc hezký, pane Vondráčku. Krása mužů je v tom, že se na ně rodina může spolehnout. A na vás spolehnout je, to se znovu potvrdilo. Vaše maminka chce obědvat s vaší snoubenkou a vy hned začnete schánět. Maminka říká, že má něco se srdcem a že brzy odejde. Víte, tak já bych ještě předtím chudince chtěl udělat radost. Pane Vondráčku, já budu jako vaše snoubenka působit tak přesvědčivě, že se vaše maminka určitě uzdraví.
platí. A až se moje maminka uzdraví, tak my od vás zase koupíme tu vaši chalupu. No a zatím za ten nedělní oběd... Vyrovnáme se až potom, pane Vondráčku. Já si ten kožich stejně musím nejdříve vybrat. Chtěla bych takový s vysokým límcem. Co myslíte? Určitě vám bude moc slušet. Mami, to je slečna Zuzanka. Pěkně vás u nás vítá. Dobrý den. Zadýchal jsem se trochu na schodech. Stává se často, že tu nejezdí vítá. No tak oni, když ho spraví, tak zase potom chvilku jezdí. Zaveď slečnu do pokoje, Hinku. Usapne za chvíli. Pojďte dál. Maminka, nevypadá, že by byla tak vážně nemocná. No, to víte, přivedl jsem si snoubenku, tak ona má chudinka radost. Uvidíte, že se brzy uzdraví. Byt je docela prostorný. Kdyby se kuchyňka přestěhovala do přecínky, bylo by to dost místa i pro tři. Pro tři? Spíš by to asi potřebovalo trošku vymalovat. A z kuchyně by mohl být dětský pokoj. Jo, to je teda výborný nápad. Hinku! Musím si ti přiznat, poslouchala jsem za dveřmi. Víš, já jsem se pořád bála, že mě s tím ženěním chceš nějak ošidit. Ale teď, když jsem slyšela tvoji Zuzanku... Tak co, mami? Dojalo mě to prostě k slzám. Ale, mami... Můžu vám říkat, Zuzanko, vidíte. Radši tak neříkej, mami. Proč by mi tak maminka nemohla říkat? Opravdu, proč ne? Protože slečna Zuzanka není moje snoubenka. Nejsem tak staromodní, jak si myslíš, Hinku. Zasnoubit se přece můžete kdykoliv, třeba zrovna dneska. To bude nejlepší. No, to bylo vůbec nejlepší, kdyby to ale ovšem šlo. My se slečnou Zuzankou mami známe velmi povrchně. Dlouhé známosti stejně k ničemu nevedou. To můžu potvrdit z vlastní zkušenosti. Mami, moc jsem ti chtěl udělat radost, ale já ti prostě nedokážu lhát. My se slečnou Zuzankou vidíme dneska teprve po třetí. Takže se vlastně neznáme. Ano. Co to má znamenat? Já vám to hned vysvětlím, paní Vondráčková. Váš Hinek mě požádal, abych se stala jeho snoubenkou. A měl ohromnou radost, když jsem souhlasila, je to tak? No jenom, že... A teď se z toho chce vykroutit, po tom všem, co mi slíbil. Hinku! Ale mami, nebuď bláhová, co pak myslíš, že by se mě takové hezké děvče vzalo? Proč ne? Někdo zvoní? Kdo to jen může být? Slečno Zuzanko, já vám ty peníze stejně dám, tak... Jednou jsme se dohodli, že budu vaše snoubenka, tak budu vaše snoubenka. Miloši, ty jsi se zbláznil. Tak co, přivedli jsi snoubenku? Přivedla, ale teď tvrdí, že ji vlastně nezná. No počkej, přivede si snoubenku a říká, že ji nezná? Marie, ty jsi mu to zase neřekla. Tiše, ještě nás uslyší. To bude jenom dobře. Ten tvůj šachista z toho chce zase vyklíčkovat, ale já mu ukážu. Pane doktore. Pane Vondráčku, musím vám něco říct. Hinku, já... Tentokrát ne. Tentokrát je to, myslím, doopravdy. Odveďte někam ty děti. Tak, kluci, pojďte. Maruško, já ho ožením, i kdybych mu měl dát svou vlastní dceru. Pěkně si tady hrajte. Pane doktore, prosím, a co to s maminkou zase je? Pane Vondráčku, jako lékař mám povinnost šetrně promluvit s nejbližšími příbuznými. Vaše maminka je úplně zdravá a dokonce se bude vdávat. Co? To jste jí asi špatně rozuměl, pane doktore, to ne, maminka se nebude vdávat, to naopak, já jsem se měl zasnubovat, ale to už vlastně taky není pravda, my už jsme si všecko vysvětlili, že jo, mami, viď? Mám v troubě husu. A já se budu ženit. To vám teda gratuluju. Prosím, pane doktore, pojďte dál. Prosím, slečna Zuzanka... Pan doktor. Bauer. Těším. Rosypalovic, kluci. Mami, jak na to koukám, máš šanci stát se mým tchánem. Vy jste paní Rosypalová? Já. Mami, to jsou Rosypalovic, kluci. Kluci, pojďte si hrát vedle do pokoje, hodem. Tak proč vám říkají mami? To nejsou Rosypalovic, kluci, to jsou moji kluci. Říkala jsem vám přece, že mám dva mládence. Já jsem myslel, že jste svobodná. Taky, že jsem. A ty peníze si můžete nechat, pane Vondráčku. Snad jste si nemyslel, že to dělám kvůli penězům. Já si bez toho kožichu obejdu taky. Počkej, jaké peníze, jaký kožich? Jako tvůj otec mám právo vědět... Otec? Otec?
váš tatínek se prý setkal s nějakou svou láskou, která prý ho odmítla před 20 lety, že se musí starat o syna. A teďka se chce ženit v 66 letech. Mami, mami, to je všecko pravda? Není. Totiž byla to pravda, ale už není. Zůstanu s tebou, nemusíš se ženit, když nechceš. Neodejdu od tebe, neboj se. Tak ty se mu chceš znovu obětovat? To chceš čekat dalších 20 let? Nemůžu ho opustit, Miloši, nikdy. Odpust mi to. Ale jaké pak odpouštění, mami? Mami, klidně se vdej. Teď já se doopravdy budu ženit. Nebudete. Jak to můžete vědět? Říkal jste, že to není vaše snoubenka. No, ještě jsme se nestačili zasnoubit. Říkal jste, že se s mou dcerou vlastně ani pořádně neznáte. Dlouhé známosti stejně k ničemu nevedou. Až ani jste nevěděl, že má za svobodna dva kluky. To jsem nevěděl, no. Ale hlavně, že se máme rádi. Miloši! Zuzanko, jestli pak víš, že chodí pětkrát týdně do šachového kroužku. Já mám šach docela ráda. Snad nechceš říct. No, někde jsme se přece museli scházet. A že jezdí rok co rok do Magdeburku hrát šachy s nějakou Brigitou, to ti nevadí? Hinek mi všechno řekl. Budeme tam jezdit spolu a zahrajeme si třeba ve třech. Doktor, sežeňte rychle doktora. Jo, vlastně on je tady, tak... Teď se vážně nedivím, že si tě otec tvých dětí nechtěl vzít. Marie, jestli si moje dcera veme toho tvého šachistu. Tati, tvrdil jsi přece, že se chceš ženit kvůli klukům, že když nebudu mít nikoho, kdo by mi odpoledne hlídal, že jim aspoň seženu spolehlivého tatínka. A teď, když se mi to málem podařilo... Ale, no tak jak myslíš, budeme se vdávat a ženit všichni dohromady. Takže Rosipalovic, kluci budou vlastně moji. No, já se těch kluků do smrti nezbavím. Sehrála jsem tu snoubenku, dobře? Až moc. A my můžeme konečně obědvat. Husa! Hinku, víš, že za chvíli jedeme na chalupu a ty si klidně usneš. Mně se zdálo, že jsem v matové pozici. Jestli pak si mamince koupil kapustu na sázení. A tatínek chtěl nový činky, má strach, že v důchodu stloustne. My máme totiž v kroužku turnaj, víš, tak jsem si myslel... Hinku, víš, jak se maminka na kluky těší? Dal bych si aspoň trošku čaje. Na to už není čas. Musím ještě uklidit a ty uvaříš krupicovou kaši. Myslíš, že jsou dvojčata dědičná? Jak dědičná? No, když žena už měla jednou dvojčata, jestli je může mít zas? Snad ne. Byla jsem dopoledne za jedním tatínkovým kolegou. Řekl mi, že to není vyloučeno.